trase 57 projekt. Prostě jedu na trase Koletoja. Ja, wie unter Tare. Gott, ist es hier kalt. Tag. Hallo.
Thank you.
Hallo. Hallo. Morgen. Zajímavé na tom autobusu je, že je kloubový. Je snad první autobus, který je kloubový a vytvořený do... Teda myslím, jako, ne, jako ne první, že? Ale myslím to tak, jako, že tohle je vytvořený komunitou. A docela se jim to povedlo. Thank you.
rozdělím to na pár a tím se loučím.